Mít dostatek té správné energie přináší radost. Na energii od Innogy se můžete stále spolehnout. Innogy, energie české kultury. Dobrý večer, vážené dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal, možná trošku netradičně, z koncertní síně Pražského jara, z kostela svatého Vavřince. Já bych na úvod řekl několik slov k této výjimečné budově. Ten kostel je zajímavý tím, že vznikl už na sklonku 12. století, původně jako románský. Ve druhé polovině 14. století prodělal gotickou úpravu. A nejtrudnější časy nastaly v roce 1784, kdy v rámci rudolfínské reformy byl coby kostel zrušen a dokonce přestavěn na obytný dům. Naštěstí v 80. letech 20. století zde proběhla taková očistná rekonstrukce, která ho vrátila do podoby, jakou měl ve středověku. A pokud kamera zajede, tak uvidíte, že je to nejen nádherná stavba, ale uvidíte možná také unikátní nástěnné malby, které jsou částečně gotické a částečně dokonce ještě románské, takže je to opravdu unikát. V současné době, jak už jsem říkal, neplní sice svůj liturgický účel, ale duchovno v něm sídlí nadále, protože, jak už jsem říkal, je zde koncertní síň Pražského jara a odehrávají se zde koncerty klasické hudby. No a jeden z nich, ten v rámci klavírního festivalu Rudolfa Firkušného, si vyslechneme dneska a já jsem moc rád, že jeho protagonistou je velká naděje českého klavíru a vynikající mladý český pianista Marek Kozák. Vítej, Marku. Dobrý večer. Já bych se na úvod zeptal, ty jsi v takovém krásném bodě své kariéry, kdy už jsi laureát několika soutěží, vlastně teď zahajuješ tu velkou kariéru, hraješ první debutové koncerty na velkých festivalech s velkými orchestry a podobně. Nicméně, myslím, že to ještě není tak dlouho, co jsi studoval Janáčkovou konzervatoř v Ostravě, což mimochodem je naše společná alma mater na tom středním stupni. A myslím si, že pianista, když studuje na konzervatoři nebo ještě i na vysoké škole, tak vkládá 100% své aktivity do toho, aby hrál co nejlépe na klavír. A má pocit oprávněný, že to je to hlavní. Když se podíváš dneska zpět a srovnáš si tuto představu o tom hudebním, té hudební branži, nebo ošklivě řečeno hudebním biznisu, s tou představou, kterou máš dnes, když už ho trochu znáš, je to opravdu jenom o tom skvěle hrát na klavír, nebo jsou tam ještě nějaké další věci? Určitě je to o spoustě aspektů, které musí do sebe zapadat, je to hodně o štěstí. A u mě ten vývoj šel trošku netradičním směrem, protože já jsem na tu naši společnou alma mater nastoupil jako varhaník a ten moment, kdy jsem se rozhodl pro klavír, byl až v 19 letech, kdy jsem nastoupil na Akademii muzických umění v Praze, tudíž není to tak dlouho. Uvedl si svoji varhaní minulost. Já musím říct, že jsem tě několikrát slyšel hrát na varhany a ač je to pro mě neuvěřitelné, tak hraješ na varhany prakticky stejně skvěle jako na klavír, což nechápu, jak děláš, ale je to tak. Chci se v té souvislosti zeptat, ty nástroje mohou svou podobností klaviatur působit pro někoho třeba podobně nebo příbuzně, ale já mám dojem vždycky, když jsem poslouchal varhany a klavír, že jsou to nástroje nejen velmi odlišné, ale že je to úplně, řekl bych, jiná realita. Jaký je pocit, mohl bys srovnat tvůj i mentální, ale i fyzický pocit, když hraješ na klavír a na varhany? Je to přesně tak, jak říkáš. Musím říct, že u mě se ten pocit v průběhu toho vývoje dost měnil, protože já jsem si do určitého momentu nechtěl připouštět, že jeden z těch nástrojů bude muset zvítězit. A ať chtě nechtě, stalo se tak a v těch 19 letech přišel ten rozhodující moment. Ale opravdu ty nástroje jsou diametrálně odlišné a teď už s odstupem právě vidím ty rozdíly, které opravdu nehrají pro toho interpreta, když bychom to takhle řekli. Je těžké to asi vyjadřovat slovy, protože ta zkušenost je asi u každého jiná, ale
v čem jsou opravdu třeba společné úskaly těch nástrojů oproti jiným instrumentalistům, je to, co mají nástroje společné v tom negativnějším slova smyslu, je, že my si ty nástroje ani klavír, ani varhany většinou v drtivé většině nevozíme. Tudíž varhaník ještě o to víc než klavírista je většinou překvapen, co ho na těch pódiích nebo spíše kostelích, co ho očekává. V tomto směru si myslím, že je ta náročnost obrovská a musí být ten interpret flexibilní a musí se umět přizpůsobovat. Na druhou stranu nikdy netrpí stereotypem. Thank you.
ty máš krásný pestrý program, ale mě zaujala ta závěrečná skladba, kterou budeš hrát. A to je skladba Kejklíř od českého vynikajícího skladatele a pianisty Adama Zkoumala, kterou shodou okolností hraješ nejen proto, že je výborná, ale hraješ ji také proto, že byla povinnou skladbou na mezinárodní soutěži Pražského jara, kde ses tak úspěšně umístil. Mohl bys nám říct, protože samozřejmě, když skladatel píše nějakou skladbu a píše ji pro soutěž, tak se dá čekat, že tam napíše určité věci, které by ty pianisty měli prověřit. Mohl bys nám říct, v čem je obtížnost, třeba technická nebo i mentální, této skladby eventuálně nám něco i malinko předvést? No, já musím nejdřív tu skladbu hodně pochválit, protože ona je opravdu výborně napsána. Je vidět, že ji psal pianista, velmi dobrý pianista, který ji napsal tak, aby se dobře hrála, ale samozřejmě je to skladba velmi virtuózní a klade velké nároky na interpreta a pro mě to nebylo úplně jednoduché se ji naučit, protože umě ta práce na skladbě většinou funguje tak, že já se rychle učím skladby, které znám a které jsem hodněkrát slyšel, ale tím, že ta skladba byla napsána vlastně na objednávku Pražské jarní soutěže, tak to pro mě bylo velmi těžké, protože já jsem neměl jsem se o co opřít a musel jsem opravdu projít každou notou u té skladby. Ale co se týče nějakých rafinovaností, já jsem tam asi nic zásadního úplně neobjevil. Je tam akorát je důležité, aby člověk, který hraje, měl k dispozici moderní klavír a měl tam všechny tři pedály, protože je tam střední část, která v podstatě jinak bez toho prostředního pedálu nedává smysl. Ono to na starší nástroj prakticky nejde zahrát. Adam tam chce takovou dlouhou, pomalou melodii, která je to takový recitativ, ale do něho vstupují v pianissimu staccata ve spodní a v horní poloze. Takže bez středního pedálu se neobejdete, ale jinak všem tuto skladbu můžu doporučit a musím říct, že hrál jsem ji už na mnoha místech a taky na jiných soutěžích a stalo se mi nejednou, že za mnou přišli porotci a vyžádali si ode mě noty, takže já to vnímám jako velmi úspěšnou skladbu. Thank you.
Mít dostatek té správné energie přináší radost. Na energii od Innogy se můžete stále spolehnout. Innogy, energie české kultury.